Neustálý pohyb je základním rysem našeho druhu. Od lovců, sběračů, kupců, objevitelů, cestovatelů se z člověka zručného, vzpřímeného, moudrého nakonec vyvinul člověk dneška. Homo sapiens mobilis. Čím víc nás je, tím komplikovanější a hustší je i dopravní systém, který naráží na své limity. Co se musí změnit, aby byla mobilita udržitelná? Automatův průvodce udržitelnou mobilitou. Tentokrát se podíváme na možnosti a stav cyklodopravy v Praze. Přes své nesporné výhody je přepravování se na kole v našem hlavním městě opředeno řadou mýtů, ale i reálných problémů. I proto stále tvoří jen zhruba 1 až 2% z celkové dopravy. Ale i Amsterdam byl v 70. letech zahlcený auty podobně jako dnes Praha. Jeden z rozšířených mýtů je: v Praze se na kole nejezdí, vždyť je to samej kopec. Ano, občas musíte nějaký ten kopec vyšlápnout, ale podobný charakter jako Praha má například švýcarský Bern. V něm je i po 30 letech soustavné podpory podíl kol na dopravě stejný jako v placatých Pardubicích, tedy 15% ze všech cest městem. Pak je tu řada menších problémů, které souvisí především s pohodlím. Musel bych nosit směšné oblečení a co když se zapotím, kde se pak umeju? V Berlíně, Kodani nebo New Yorku je úplně normální jezdit na kole v obleku nebo šatech a občas to můžeme vidět i v Praze. Řešení má i hygiena. Součástí nových kancelářských budov jsou už dnes kolárny s přímým vstupem do sprch. A když si pořídíte nebo půjčíte sdílené elektrokolo, ani se nezapotíte. Skutečným problémem zatím na mnoha místech zůstává nedostatečný pocit bezpečí. Město je zahuštěné, pro cyklisty je málo místa a cyklostezky nejsou oddělené od ostatního provozu. I to má ale léty prověřená řešení. V Nizozemsku, ale například i v Belgii nebo Německu, mají celé cykloulice. A v dánském Aarhusu cyklookruh. Změna je možná, ale bez značného politického a občanského úsilí to nepůjde. Kolo do města patří, protože pomáhá naplňovat principy udržitelné mobility a zvyšuje tak jeho obyvatelnost. Většina míst ve městě je snadněji dostupná na kole než autem a odpadá zdlouhavé a stresující parkování. Navíc lze kolo docela dobře kombinovat s veřejnou dopravou, metrem, tramvajemi nebo vlaky. Je také dokázáno, že víc lidí na kolech v ulicích posiluje lokální ekonomiku. Lidé to totiž mají blíž do malých obchodů, kaváren, restaurací či na trhy. Čím více nás bude jezdit na kole, tím spíše dojde k proměně veřejného prostoru, kdy místo parkovišť může vzniknout víc parků, náměstí nebo dětských hřišť. Jak je to možné? Z čeho se to všechno zaplatí? V Dánsku spočítali, že 1 kilometr jízdy na kole v porovnání s kilometrem v autě ušetří státu téměř 1 euro. Kolo je navíc zdraví prospěšné a má pozitivní vliv na psychiku. Podle výzkumů si lidé dojíždějící do práce na kole vybírají méně sick days, než ti, co jezdí autem, a i děti se prý dokáží ve školních lavicích déle soustředit. Kvalitní opatření samozřejmě stojí peníze. I tak ale zatěžují veřejné rozpočty menšími výdaji než velké dopravní stavby. Z osobního hlediska navíc kolo neprovětrá vaši peněženku tak, jako doprava autem po městě. Spíš než hledat výmluvy, proč něco nejde, je lepší se ptát, proč to naopak i ve městech jako Bern či Aarhus, která jsou Praze podobná, jde a co proto můžeme udělat. Městská cyklistika totiž představuje pozitivní trend současnosti, který je nejen prospěšný pro města i životní prostředí, ale také cool. Podívejte se na další videa, ve kterých se dozvíte více o ostatních způsobech přepravy a jejich udržitelnosti.